Tak já vás zdravím. Pokračuju v sérii, kterou jsem nazval Vychovat charakter. A slíbil jsem minule první téma, které zní Udělat správnou věc. Možná si řeknete, když to slyšíte takhle na první poslech, no a v čem je problém? Jako co je tady k řešení? Prostě když vím, co je dobré, tak jdu a udělám to a hotovo. No, kéž by to bylo tak snadné. Já hned prozradím, že jsem samozřejmě přesvědčen, že jsme schopni dobrých činů, že jsme schopni dobrého jednání, ale jestli to se mnou vydržíte, tak uvidíte, že to není tak snadné. A že to opravdu není snadné, chci demonstrovat hned prvním výrokem, kterým začínám tuhle naší úvahu. Znáte větu, když dva dělají totéž, není to totéž? Ono to platí tak nějak jako obecně o jakýchkoliv našich činech a počinech, ale nás samozřejmě zajímá to morální hledisko a tak se na něj zaměříme. Tak pojďme si dát nějaký příklad dobrého a špatného pojmu. Tak třeba milovat bližního, svého. Láska, to je přece dobrá věc. Básník říká, teprve s tebou jsem úplný, jo, a víme, že prostě když nás někdo miluje, je to krásná věc. Může být láska někdy nějak špatná? No a to je právě to může. Jestli jste viděli Samotáře, tak máte představu. Jestli jste neviděli, tak se podívejte. Láska někdy může být patologická, pošahaná, až úchylná. Dva dělají totéž a není to totéž. Něco z opačného konce morálního spektra, nějaké zlo. Taková krádež například. Jestli vám někdy někdo něco ukradl, tak si vzpomeňte na ten pocit. To je přece jednoznačně zlé. Příklad tady, chytrá uklizečka krade lidem z kanceláří nenápadně a přišla si na pěkné peníze. A nebo ještě horší příklad, krádež dítěte, únos dítěte, noční můra každého rodiče. To je jednoznačné zlo. Může být krádež dobrá? Vypráví Viktor Frankl, ten slavný psycholog, psychiatr, který mimochodem prožil koncentrační tábor, že když se dětem, obvykle to byly děti, když se dětem podařilo ukrást třeba bramboru nebo kus uhlí nebo kus chleba, tak že to byla dobrá krádež, krásná krádež, kterou všichni oslavovali na ubytovně. Jo, tak slyšíte to. Jednou někdo krade a je to čistokrevné zlo, a někdo jiný krade a je to dobré. Když dva dělají totéž, není to totéž. A nebo ještě jednu poslední ilustraci mi dovolte. Jedli jste někdy lidské maso? Si říkáte, že jsem se zbláznil. No, nejíme lidské maso. Jo? Kanibalismus považujeme za špatný. A to tak nějak jako univerzálně. Člověk by neměl jíst člověka. A co kdybyste 70 dní nejedli? Narážím na film Přežít. Podle skutečné události spadlo letadlo kdesi v jihoamerických Andách a někteří lidé to přežili a byli postaveni prostě do té situace, kdy se museli rozhodnout nad touhle otázkou. Já nebudu zabíhat do detailů, kdyby to bylo naživo, tak obvykle tímhle příběhem začínám a ptám se studentů, co by dělali, kdyby byli v té situaci. Jejich odpovědi jsou různé, rozmanité, zajímavé a někdy vtipné. Vzpomínám na jednu studentku, která řekla, no tak to já mám vyřešeno, já jsem vegetarián. Kdyby to bylo tak snadné.
Já se pokusím vlastně tak nějak rozklíčovat, nastínit, čím to je, že když dva dělají totéž, není to totéž, kde je tam ten zádrhel, v čem přesně to je. Možná to intuitivně víme, ale pokusím se ty věci pojmenovat. Ale než se do toho pustíme, tak mi dovolte ještě dvě taková nesmírně zajímavá a také důležitá pozorování. Udělat správnou věc bývá těžké a někdy strašně těžké. Tady například Bruce Willis alias Butch z Pulp Fiction se rozhoduje, jestli udělá správnou věc nebo ne. Utíká z takové jako šílené situace, nebezpečné, už je pryč, ale ještě se ve dveřích zastaví, protože ví, že by se měl vrátit a bližnímu svému pomoci. Oni teda to moc bližní nebyli, kdo jste to viděli, já vlastně ani nevím, jestli vás mám pozbuzovat, abyste se na tohle podívali, ale kdo jste to viděli, tak víte, o čem je řeč. Udělat správnou věc vyžaduje úsilí, vůli, jo, zapřít se a není to prostě snadné. Častokrát spojené s rizikem. A nebo někdy ani ne, jo, nemusí to být hned takhle extrémní situace. Správnou věc znamená třeba neopsat seminární práci nebo domácí úkol, nebo dodržovat nějaká pravidla, předpisy, úplně všednodenní situace. Takže to za prvé. Udělat správnou věc bývá těžké. A naopak, udělat zlou věc bývá strašně snadné. To, na to se nemusíte připravovat, nemusíte trénovat, nemusíte to promýšlet. To vám najednou jako přijde do cesty samo, ani nevíte jak. Dokonce někdy to ani nemusíte vůbec zamýšlet. Jo? Ani to člověk nechce a najednou se to stane. Tak to je první pozorování, jo? Že dobrá věc je těžká, zlá věc je obvykle snadná. A druhé pozorování, když se dotýkáte dobra, děláte dobrou věc, tak to s člověkem dělá něco dobrého. Z naší lidskostí to něco dělá. K tomu se možná dostaneme později, ale teďko spíš to opačné nás zajímá. Když uděláte zlou věc, filozofové říkají, když participujete na zlu, jo, účastníte se zla a děláte to třeba i pravidelně nebo často, tak zlo zneličťuje. Jo, když se často dotýkáte zla, opět to dělá něco s naší lidskostí. Tak to naznačil Tolkien tady skrze Smígla. To byl původně docela jako dobrý chlapík, ale přišlo mu to do cesty, jo, to drama toho zla, a zkazilo ho to, zničilo ho to, zglumovatil. Jestli jste neviděli Pána prstenů, tak jste ale určitě viděli Ivana. To je podobný příběh. Ivan se toho zla dotýká jinak. Jo? To zlo není v nějakém alegorickém prstenu, ale ten miláček je on sám vlastně. A on je tak pohlcen sám sebou, jo? Je to takový sobec, Komenský by řekl, je tak samosvojný, tak zahleděný do sebe, že nevnímá vůbec nic kolem sebe, až ho to zneličťuje, znetvořuje. No a tak pohádka vám vlastně dává didaktickou lekci. Jo? Vypráví příběh, skrze který se má divák něco naučit. Ukazuje, že zlo zneličťuje. A protože to je dobrá didaktická pohádka, tak ale také pokračuje a naznačuje, jak z toho ven. A tak víte, jaké je pokračování. Jo? Ivan, jemu se takhle rychle stalo to, že se stal netvorem. Zase Komenský říká, upadl v nečlověka. Jo? Člověk je jediná bytost, která může upadnout nečlověka. Tak to, co se stane takhle rychle v pohádce, protože pohádka disponuje kouzlem, tak v reálném životě může trvat třeba 50 let. Jo? Člověk se stane netvorem, upadne v nečlověka, stane se nelidským. A má
Má-li se stát zase člověkem, tak pohádka říká, a to je to, co nás teď bude zajímat, Ivánku, máš-li se stát dobrým člověkem, musíš udělat dobrý čin. No a my se příště podíváme, jak se dělá ten dobrý čin. Víte, že tam jako trošičku v tom byla jakási obtíž, že teda Ivan pospíchá ten čin udělat a úplně se to nedaří. Není to tak snadné. A proč to není snadné? A jak se to nakonec Ivanovi podařilo? Na to se podíváme příště.